Ahojky, já vás vítám u mého nového videa. Dneska si povíme, jak naučit pejska povel sedni. Povel sedni je jeden z nejzákladnějších povelů a váš pejsek by ho měl určitě umět. Povel spočívá v tom, že si pejsek sedne a vstát může až jak řeknete uvolňovací povel. Budeme potřebovat klidné prostředí a podlahu, která nebude pejskovi klouzat, a samozřejmě pamlsky nebo jinou formu odměny. Když pejsek stojí, tak si vezměte pamlsek a dejte mu ho nad hlavu. Pejsek si sedne a my mu pamlsek hned dáme. To několikrát zopakujeme a přidáme slovní povel sedni. Můžeme použít klikr. Kdo neví, co to je, můžete se podívat na moje shorts, kde to vysvětluju. Slovní povel může být jakýkoliv. Tak to by bylo všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a u dalšího videa ahoj!